právě dneska startuje náš projekt Golf Air. Každý příchod novýho showcaru do Escape 6 jsou takový malý, velký Vánoce pro každýho z nás. Stojí tady za námi náš nový Golf. Tenhle projekt vznikl těsně před Vánocema, když jsme se s Kubou a s Davidem bavili o tom, co novýho, jaký projekt bychom mohli na letošní rok vymyslet. Tohle je příležitost, jak si pootevřít nový dveře a jak vám ukázat, jak my, leštěnkáři z Escape 6, dokážeme postavit auto, který bude prohánět i další ostrý kousky na okruhu, nejenom v Mostě. Rozhodli jsme se, že postavíme auto, jak jsme si ho my pracovně pojmenovali, závodní speciál Escape 6. A nestydíme se za tady ten název, za tady to označení, protože to opravdu bude závodní speciál pod taktovkou Escape 6. Protože Golf má primárně jezdit rychle a efektivně, tak pro jeho úpravu použijeme díly od těch nejznámějších a nejověřenějších dodavatelů, který máme v naší nabídce Escape 6. Podepíšou se pod ním teda společnosti, jako je Racing Line, Forge Motorsport, HR, Vicross Sport, kovaný kola BC Forge a další. Doufám, že vás ten projekt natchne, stejně tak jako nás, protože my už v tuhle chvíli se nemůžeme dočkat. A v tuhle chvíli už víme, že musíme najet nějaký kilometry, než budeme moct to auto na ten závodní okruh vzít v tom sériovém stavu. A až tohle se odehraje, tak se nemůžu zároveň dočkat, až budeme na to montovat díly, a ne jeden po druhém, ale ideálně všechno na jednou. Poprvé si Golfa R-ko vyzkoušíme v akci už 22. června na autodromu Most. To bude ještě v sériovém stavu, aby jsme měli tu možnost porovnání schopnosti auta v továrním stavu, s továrníma brzdama, továrníma pneumatikama a se vším. A pak, aby jsme samozřejmě viděli, jaký progres auto udělá, jak se mu budou postupně zlepšovat časy, až dostane všechny ty díly, které pro něj plánujeme.